Chcete se alespoň na chvíli vrátit do období první republiky a zažít noblesu starou více než 100 let? V těchto dnech k tomu budete mít ideální příležitost. V sídle krajského úřadu v Jihlavě totiž probíhá výstava fotografií Angelo Purgerta, inspirovaná právě meziválečným obdobím. Známý fotograf Angelo Purgert vystavuje své fotografie po celé republice. Pokaždé ale dbá na to, aby peníze z výstavy pomohly znevýhodněným dětem z regionu. Výtěžek z jihlavské vernisáže půjde na konto sdružení APLA Vysočina, které se stará o děti s autismem. Naše nezisková organizace se snaží těmto dětem pomáhat na Vysočině, a to v rámci svých služeb, které registrovala, a poradenskou činností pomáhá rodičům, pečovatelům, učitelům, vychovatelům a vlastně všem pečujícím osobám zprostředkovat správný postup, jak s dětmi s autismem zacházet. Na návštěvníky čeká 45 velkoformátových fotografií. Celý projekt vznikal rok a půl. Dneska tady z těchto fotografií dýchá taková pohoda, klid, uvolněný život, takový, no prostě to, co bychom si v tom uchvátaném, vystresovaném tempu současných dní asi všichni moc přáli. Za zmínku určitě stojí i to, že ačkoliv jsou na fotkách zvětšněné i známé osobnosti televizní obrazovky, tak se všichni v rámci tohoto projektu zřekli honoráře pro dobrou věc. Jsem strašně moc rád, že ta 11. výstava může být zde v Jihlavě, že jsem rád, když to vždycky pomůže dobré věci. Taky si myslím, že úřad Kraje Vysočina je hezké a důstojné místo pro pořádání výstavy a těmi prostorami, tak i že je tady poměrně vysoká návštěvnost, takže pevně věřím, že se vyberu i nějaké penízky. Každý návštěvník si totiž může zakoupit libovolnou vystavenou fotografii. Pro návštěvníky potom se tady prodávají tyto věci i na bufetu, jako knížka, záložky, pohlednice anebo fotografie. Celá výstava s názvem První republika bude všem zájemcům otevřená až do 2. srpna letošního roku. Pro R1 Jih, Dušan Majer.